Podívejme. Pochválen až na věky. V roce zimy našeho vypravování udeřili v prosinci mrazy tak vášnivé, jako bylo tehdejší křesťanstvo. Za takových dní je věru lépe hřadovat někde u ohně a vzpomínat příběhů ze starých časů. Bláznivin se rozsévá nazdar Bůh. Proč jim však naslouchat? Je v tom zatajen nějaký smysl? Proč byly napsány? Z bůdarma, namátkou, z potřeby básně, z rozkazu bloudící ozvěny a proto, že i věci nejstarší leží v síti přítomného času. Ty naopak, jo, táta, mohl si vzít všechny jedním vezem. Cože? Kdo vám utekl? Jestli se někomu zamane vleze rámsem, třeba... Kozlíku, špatně dopadneš. Nevyhrožuj. 10 let mě napomínal skrze hejtmany a nepřátelé, kteří přicházeli s mečem. Bože, Markéta. Ať si jde. Ať táhne po svém. Můj meč není o nic kratší než meč hejtmanův. Než sejdou poslední sněhy, budeš tu s námi. Lazara, živého! Rozumíte? Živého! Vem si, co chceš, ale Markétě neubližuj! Mikoláši! Nebuď hovado, Mikoláši. Ne, to nesmíš, Mikoláši!